den, dovrátil se z 6. etapy. Jaká byla? No, ku podivu byla dneska 100 kilometrů, protože ji předčasně ukončili a vlastně i když v rámci těch 6 etap, co jsem měl, byla nejkratší, tak jsem se u ní nejvíc zapotil. Byly tam dva výjezdy, docela hodně triálový, obrovský kameny a na tom druhém, když jsem to vyjížděl, tak tam zůstal motorkář viset, mně se ho nepodařilo obět a zůstala mi tam vise čtyřkolka taky ve vzduchu na kamenu, takže jsem musel prostě vzít kameny do ruky, odházet si cestu, abych mohl vůbec vyjet nahoru, trvalo mi to nevím vůbec kolik, jo, do 10 minut asi, ale vyškrábal jsem se, ale u toho jsem se co nejvíc zapotil. Čtyřkolka, když to shrnuji celkově za těch 6 etap, tak vždycky na těch etapách je v dobrý kondici a drží, takže zatím se mi vyhnuly ty technické problémy a doufám, že to tak zůstane do konce Dakaru. Zítra nás čeká rest day, to je volný den, jak se na něho těšíš? Jo, tak těším se, že si člověk odpočine, nemusím stávat brzo, takže se pěkně vyspím a budu odpočatej.